určitě, určitě. Můžete. Jo, tak vlastně my jsme tohle cvičili celý týden a krásně to vyšlo a určitě jsem za to rád, no, škoda, že jsme to nepodpořili vítězstvím. Tak já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, myslím, že první polovinu zápasu Švédi byly lepší, pak my jsme postupně přebírali tu iniciativu toho zápasu na naší stranu a na konci jsme tam měli nějaký šance, aby jsme to zvrátili na naší stranu a to prodloužení prostě 50 na 50, my jsme tam měli šance, byli jsme víc na puku a oni pak bohužel ujeli a dali gól, no, takže škoda. Já si myslím, že ty přesilovky jsme se hráli perfektně všechny, měli jsme tam hodně šancí, dělali jsme to, co jsme vlastně dělali na tom tréninku a vycházelo to tak, že doufám, že to takhle bude pokračovat celý turnaj. Tak já bych řekl, že ta přesilovka byla hodně krátká, nějakých 20 vteřin, takže kluci se snažili to sehrát rychle a nevím, jestli to bylo 5 na 3 nebo 5 na 4, jak tam Špáger měl docela dobrou možnost a je to škoda, že jsme to nevyužili, ale řekl bych, že to kluci sehráli špatně a myslím, že to bylo velmi dobrý. Já bych spíš řekl, že Švédi předvedli lepší výkon než na té Kari, ale tam si myslím, že jsme jasně přehráli a neodehráli moc dobrý utkání, ale tady na nás vlítli a jak jsem říkal, myslím, že tu první polovinu toho zápasu byly lepší, ale pak jsme to zvedli a hlavně ve třetí třetině si myslím, že jsme byli lepším týmem. Já už jsem ho dostal a super. Jste hodně sběratel takovýchto jako relikví, to znamená, jestli máte první kol z extraligy, první kol z Finska, první kol juniorů. Musím říct, že jo, vždycky se snažím pak dát rodičům za to vlastně, co pro mě udělali, takže to je taková malá zpětná vazba pro ně a snažím se jim ho vždycky předat. No. Takže se může táta těšit na další kol. Přesně tak. Taky děkuju. Díky. A ještě někdo? Má nějaký dotaz k Jirkovi? Přihlašte se, když tak. Tak doufám, že to je všechno, Jirko. Dobře, tak děkuju. Děkuju, mějte se.